Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska vám chci sdělit jednu věc. O takové malé tragické nehodě. Rozbil se mi mobil. Ano, pak se mi rozbil mobil. Vysvětlím vám to takhle. Jeli jsme za školou na výlet do Hamr na jezeře, což je v Libereckém kraji, kousek od Liberce a od České Lípy. A tam jsme museli jakoby jít pěšky pak z toho Stráže pod Ralskem, takže když jsme přijeli do toho Stráže pod Ralskem, na to autobusový nádraží, tak jak jsme vybílali z autobusu, tak mi bohužel spadnul mobil na zem, že jo. Pak začal jakoby glitchovat ten mobil, bez ničeho nic, tak jsem si divil, jakoby proč nefunguje, tak jsem se pak myslel, že kvůli tomu pádu. A pak jsem zjistil, a pak můj kamarád Ondra, když to jako takhle potíkal ve videu za to, že mi to zjistil, mi zjistil, že ten můj telefon už jakoby nefunguje display, nefunguje dotyk, ale jako ty ostatní jakoby věci fungují, třeba vibrace, zvuky, to takovýhle věci jo, jenže jakoby display ne, ten taky nefunguje a dotyk taky, takže ani nezjistím, jestli ten mobil nabíjí, nebo jestli se vyplay, zaplay, nebo jestli mi někdo volá, nevím no. Takže teď od dneška budu asi natáčet na jednom starém mobilu, kterým teďka natáčím právě to video. Můj mobil je Lenovo K5 a pak asi dneska mi přijde nový mobil, což bude asi Redmi 13C, což bude výkonnější než tenhle. To je ten Lenovo K5 telefon má ramku asi 2 GB a ten bude mít asi 8 GB ramky. A tady ten telefon má paměť 16 GB a ten můj bude mít asi 128 až 256. A pak gigabajtů samozřejmě. Pak teda se mi to, třeba když budu natáčet videa, tak tam budu mít uložit až 1 TB, což je ultra super, což je ultra cením. A mimochodem pak vám dám tady když tak odkaz v popisku dole do videa, že tam je moje webová stránka. Ta webová stránka, kde je ten můj mobil, který mi přijde asi dneska někdy večer. A takže prostě budete mít odkaz v popisku dole v popisku videa, tam zjistíte, co je všechno, jestli ten telefon je můj dobrý, nebo třeba jaký je výkonný, nebo jaký máte fotoaparát, paměť a tak dále. Tak jo, to bylo všechno, co jsem vám chtěl říct. Ještě, mám pro vás otázku. Jestli byste chtěli, aby jsem natočil video z Bezva Festu, tak i hned jděte do komentářů a napište mi tam, jestli ano nebo ne. A jestli byste tam chtěli Fiziho, tak napište, ať jde jako napište tam tohle. Fizi Bezva Fest a možná tam přijde, ale musíte dát odběr se zvonečkem a like na tohle video, aby přišel na Bezva Fest. Mějte se hezky a čau!